Já držím v ruce CDčko dnešního hudebního hosta, které můžete získat, respektive získají ho ti, kteří správně odpověděli na naši dnešní soutěžní otázku. Ještě si jednou připomeňme, jak jejich oblíbená kapela, tak teď si poslechněme dnes naposledy německé Green Frog Feet, které můžete slyšet také na festivalu Sázava Fest. Teď v tu chvíli naposledy v Dobrém ránu. Shining bright.